Co było? Stojku. Stojka, jo. Teď hoď. No, stojku. Ja? Ne. Ještě stojku musí udělat. Mám rukavice. Nepotřebuješ. Jsem smovec. Ne. Já jdem. Tak doteď. No jak mi řeknu udělám? A jde po tobě? Ty? Já? Já ne po tobě. Tak pojď nějak. Já nejsem po ním. Já mám předvadit. Ty jsi byla pryč? Já jsem byla, já. Mám udělat přemet, vole, jo? Jo. Ale Ukázkovi. Ale spíš ti nohu nezbíráme na stromě. kurva. To nahrává, ne? Jo? Nohu, vole. Já dělám. Co děláš? Víš? Botěk si je na sobě. Bacha. No, bacha. Bacha. Rozběhne. Jo. To byl kotou. Tak. Teď já? Tady má. A ty, já jsem neviděla, jak to dělám. No to máš blbě. Já jsem udělal nejlepší. Dobrý den. No prdel jsi narazil, kurva, jo? To se ukáž, ne? A už? Bude dělat přemet. Dopadne. No.